Trojka červená. Vlastně ses. Prohráli jsme všechno, co máme. Víš, jak dlouho bude trvat, než se zahojíme? Budu ti vděčný za jakoukoliv šanci. Jenomže Brtnický nemá jenom to kasino, zařizuje daleko větší kšefty. No a jaký bude můj podíl? Půl na půl. Jdeme na to, pojď. Já přece vím, sakra. Co to je, sakra? Proboha, to nejsou oni! Tohle není případ pro nás. Zavolej kriminálku. Vypadá to, že vražda Čepa. A vůbec celé to přepadení vozu bylo předem připraveno. To jistě. Past. Ve čtvrtek ve 20:20 na Joy Family.